Dobrý den, vítám vás v Clarion Congress hotelu Praha, kde jsme se dnes dopoledne sešli, aby jsme si při gala dopolední vlastně zakončili celý dnešní rok a já si dovolím poděkovat všem za to, že jste dnes přišli, budete tu s námi a já doufám, že si to s námi krásně užijete. Si dovolím pozvat krásný úděl máte dnes. Kráčet k zítřku, žít a nést. Krásný úděl před očima růst. Vzhůru klíčka každou lítost. Krásný úděl máme dnes. Kráčet k zítřku, žít a nést. Krásný úděl před očima růst. Vzhůru klíčka každou lítost. V této školce se tancuje Zumbatomik, což je aktivita pohybová, speciálně upravená taneční hodina, zaměřená na koordinaci pohybu, vnímání hudby, zábavnou formou se děti učí taneční sestavy. Takže pod vedením lektorky ze sportovně tanečního centra LT Big Dance Mariany Schellenbergové zatančí dětičky ze speciální mateřské školy Pastelka. A všichni! Dobrý den, já bych se vás ráda zeptala, já vím, že vy Zumba Charity Tour a vůbec veškeré akce velmi podporujete. Už jsme měli tu čest se potkat. Já musím moc poděkovat za vaši velkou podporu všemu, co my děláme. My jsme rádi, že můžeme podpořit takovouto akci. Jsme největší výrobce dětských kočárků v České republice a jediný český výrobce. Jsme čistě česká společnost, takže přece jenom ty prostředky máme omezený, ale z toho mála, co máme, tak jsme rádi, že můžeme podpořit takovou akci. A v naší náplni, naší práce je taky, že se věnujeme zdravotně postiženým, protože vyrábíme prostředky pro zdravotně postižené, takže k tomu máme velmi blízko. Základní škola Krncko, což je hudební pohybová škola. Školu navštěvují i děti z dětského domova v Krnsku. Já si dovolím teď pozvat sem ke mně na pódium zástupce neziskové organizace Medvídek Dáda, paní Marianu Schellenbergovou a Pavla Volmana, protože nás teď čeká taková, jak bych to řekla, krásná hvězdička dneška. A tou hvězdičkou je právě Jindra Nagy. Jindra si vozík v neděli oficiálně převzal, v úterý si ho vyzkoušel. Všichni jsme pomohli Jindrovi splnit ten krásný sen, aby se mohl postavit na ty 2 nožičky.
ale také to byla nezisková organizace Medvídek Dáda, také to bylo Help Centrum, což je dneska Helenka Šátková a právě Rádio Kiss Delta. Nám dorazil ředitel Clarion Congress hotelu Praha. Milé děti, dámy a pánové, vítejte v našem hotelu a děkuji za milé přivítání. Já jsem moc rád, že jsme mohli podat ruku alespoň tím, že jsme poskytli naše prostory pro vaše akce. Ať to byla ta první akce dole v restauraci Veduta, kde jste si všichni tak krásně zatancovali, a dneska tady v našem kongresovém sále. Darovací šek v hodnotě 12 300 korun. Tak a já se zeptám, na co to přesně bude? Budeme to používat do dílen, jako na věci, na vybavení dílny. Takovou krásnou povinnost uvést našeho hosta. Tím hostem je, a teď jsem to zapomněla, Michal David! Tak já vás zdravím. Dobré poledne, máme už poledne. Takže jsem tady mezi vámi, já mám tady v ruce 2 šeky, tak já... Tyto 2 dámy jsou zástupkyně zbývajících 2 chráněných dílen, pro které Zumba Charity Tour tančila. Takže já předám slovo našemu hostovi, panu Michalu Davidovi, a prosím o předání šeku. Takže já vás dámy obě zdravím a chci vám říct, že než vám přidám ty šeky, tak bych vám chtěl poděkovat za to, co pro děti děláte. Jsou to krásné, myslím si, že dary pro ty děti, protože je to těžká práce, všichni víme, je to velké poslání, co děláte, a myslím si, že vám za to všichni tady děkují. A děkuji vám tady i Medvídek Dáda OPS a Zumba Charity Team, který vám tímto dávají jako pomoc částku 12 300 korun každé vám z vás. A samozřejmě naše organizací. Takže já vám blahopřeji a také vám přeji šťastné a veselé Vánoce v rámci možností, hezký nový rok, ať se vám daří. Medvídek Dáda, malého medvídka, protože my víme, že máte v rodině malého kloučka. Takže bychom vám chtěli dát na památku, abyste se na nás vzpomněl v tom předvánočním čase. A ještě tady takovou malou pozornost, abyste mohl číst večer třeba před spaním. Tak já jsem moc řekl, to srdíčkovi předám samozřejmě a budu mít určitě velkou radost a hned dneska přečtu zlatý poklad večer. Tak a ještě tady chráněný dílny Harcov, mám vyrobený speciálně od nich hrníček. Já bych za domov Harcov a chráněného dílnu vám ho předal. Já moc děkuju, do toho si uvařím dneska čaj, to budu potřebovat. Že rána za ranou se správně tebe najde a málo čemu dojde, že padáš úravou. Zas připadáš si sám. Máš v hlavě hlavolá, čau, proču nad tebou mámou a lásky dál tě klamou, vždyť nejsi odepsán. A zároveň stačí mít, co umí zakouzí, jo? A nepřestanou hrát, když nemáš když se smát. Jedno si se navstaň a bát se nepřestaň. Vždyť někdy stačí říct, jen dál se snaží, ty na to máš.
zas ráno je. Jen další trample přidá a špatnou horší střídá, až padáš únavou. Pár závěr stačí, co uměj za to vzít a nepřestanou hrát, když nemáš chuť se smát. Jedno přistane a vstane a rád se nepřestát. Vždy někdy stačí říct, jen dál se snaž, ty na to máš. Pár závěr stačí, co uměj za to vzít a nepřestanou hrát, když nemáš chuť se smát. Jedno přistane a vstane a rád se nepřestane. Já bych tady těm lidem strašně chtěla poděkovat za to, že jsem s nima mohla strávit krásné chvíle. Ani jsem nevěděla, že když jsem ji poznala na Mácháči, že se dostaneme až sem spolu, takže to je teda pro mě velká čest. Děkuju za krásný závěrečný den, kdy všichni můžete vidět, co jsme tak nějak ve zkratce dokázali. A protože jsem se tak jako vzala slovo za všechny lektory, takže si myslím, že bychom mohli přidat dárky, které asi řeknou všechno, co mají říct, aby to viděli i ostatní. Rozbalte dárky. Mari, rozbaluj. Jsou to teda samolepky, takže si to v podstatě můžete nalepit na strop.